Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Resident Evil 6. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Nechápu, proč je pálil, když z ohně dá se tady. Kino. To je současnost 105. What happened to Ada Wong? Ano, plus znám Vampire Survivor. Captain? Where is she? She's leading Neo Umbrella. All these terrorists. Is she in the city or not? She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here. Pomoc tebe, Slavka. Prej. Tell the men we're moving out. Teď je to osobní. Jestli je to dobrý pulzy, no, je to furt do kolečka ve finále. Jako zabaví se u toho pár hodin, to jo. Tak kam jdeme, dolů nebo? Dole to hoří. No. A dolů. Je tam dolů. A? Teďka mi to ukázalo, že Space. A chceš mi ten plamenomet půjčit, typku? Mohlo by, že? No. Co to je? Nevím. Had je nějaký neviditelný. Neviditelný had, no. Ne. Někoho co jako za rukou tahle. Jsi žrání, hezké, hezké. To abych si vzal zpátky nožik. Na tohle se netěším. Někdo bude teď obětován. Kde je ten nováček? Nováček? Nevím. Tady si. Na čem nováček? Už jsem tam jak dlouho, ale si to nepamatuješ. Hrozný s tebou. To je munice, to je krása. Tři volné sloty, to se jen tak nestává. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Kolikže tam toho je? Já mám sedm slotů volných teď. Tady tečou grindy. Jo. Háďový sliny. Jdeš té váci, máme ještě goodies. Kde? Říkám, že hledáme. Jo tak. Tak asi jdem. Tak nic tu není, no. Tady bude návnat a návnat. No, jde na to. Ale kruh to je. Na tebe dně. V rohu. Tady jsou taky, taky nějaký bedny. A pak pojď však tady ke mně, jo? Jo. A to jsou jenom prašulé body. Tady na té bednice bylo. Aha. Odej. Já na ty bedně nevidím nic. Tady. A jo, mince. Tak, právě jsme si hodili minci. Ale tady mám náboje. A kytku. To kytka, no. A tady mám aj náboje, super. Jako nestává se, že bych měl tolik pilulek, jak mám teď. No vydá munice do sapu. Brokovnička. Aha, vojáci čekají, hezké. Prvý to nenadal. Hej.
úplně dablo. Mm. A to, co do nich střílet, ještě můžeme domlátit. Tak, dostat double smash. Ale ty kytky nemám. Takže... Hada, potkali, chramsli jednoho a utekl. Mm. Počkej, tam jen to bez vejdy? Nebudu to tak znát? Ne, ne, puls. Tak, puls taky. Vejdy ještě vyspává, bez tak opici. A no. Očeška. Tak si je dole uží, aha, tak ne, no. Díky, zahránu prdele. Jo, no. Tak na co je budu střelit, že je zabiju fakt ručně. Co chlastám? Nevím, typuju. Oče, Ryška ani vidu ani slechu, tak typuju, že vyspává kocovinu. Mačeta sem, aha, dobře, tak pistoli mají. Zatím, ať mají. Co pak z tebe leze? Z tebe nepoleze, ksichte jede, no. Pakuj do zdi. Já nemám staminu. No právě. Ach, to budeme spít, tak budeme pistolku. Mario Rabbids? Ne, ještě jsem nedával Just Chatting, co chci. Peďar. Pojď, pavučina. Už to mlať. Tak. Jak je zdechané, kisy? No, no. Ty máš co kecat. Dochází stamina. A, ah, flex tape. Ve spray. Flash. Tak už mám jenom jedno místo opět. Super. Já už mám dvě, já už mám dva spray. Na healování. Kdybych bral bulánky. Kde pak mi to hádě? Oh. They were missing 6 months ago in Adonia. Zase. No, umbral jde po všech. Ne, bulanky 2.0 a pulzy mám hozené na hlídání, kdy vyjdou. Počkej, máme i po helikopteře? My asi ne. A? Tady co si lítá zas? Co tam lezlo? Ten nám bez něj odiš tak u sebe. Tady je sadě. V Neo-Umbrelle pracuje ještě ryze dvojky. Je, ty máš mačetu. Tak tě dám mílíkem teda, no. Jež. Co je tady pěkného? Náboje takhle nejde. Au! Kde jsou náboje? Dobrý, kámo.
Ow! Fuck off. Jsem chtěl přehodit zbraň, ale hlaží mi to jenom nůž a pistoli. No, nejde z vrtulníku vystřelit, takže... blbý. A, munice. To se hodí. Zas. No. Z druhé strany. Fajn. Dolu. No, budeme muset jít, no, dolů. Je furt něco likviduje. Jo, to je helikoptér. Dobrý. Kaba. Cípni. Šup dolů. Jak moc vydržíte, pánové, ale... To je jak blecha, to někam vyskočí vždycky. Tak, lehni. Pak člověk někam vyleze a ono je to... byl poslední, tak. Zabij. Hele, díra. No. Hoši mají cestu. Come on, keep moving. Chabela dávali, pomůže nebudou. They'll never survive on their own. We're moving out. Let's go. We're gonna blow the door. Get ready. Ah, hele, vojáci, konečně. Tak ustali. Hey. Tu. Jau, jdu. Což je všechny ženská. A zůstane otvírat někdo jiný. To by dělal za to, kdybych měl pistolu normálně. O, plný místo. Takhle. Je tam dole něco? Není. Ani mince. No, tady to je. Bedínky, bedínky. Granáty, no. Tak já se hodí. Jo. Na ty juggernauty. No. Hele, zbraň. Ty, ale to je zas další munice navíc. To mě nevadí. Spray první pomoci nechci, já si vezmu toto. A, někdo upad. Anko. Kamo, já bych to tady se dá jít. Aha, dobrý.
Jen za baďákem, blbec. Já no. To mi nevadí, doletí ti z vrchu. Tam mohla letíš, potem. Teď jsem minul. Šmejda. Hotovo. Jeden na mostě, druhý na střeše a jde to. No jo. Má to buzerant. Pořídil jsi spolu ze Pokémon Arceus Mario Rabbids Battle Kingdom. Jaký to je? Captain, we can't let them go. Ale můžeme. Mission is to terminate the BOWs. Ne, buď tak protivnej furt, to je hrozný s tebou. I'm going after that BOW. Máš poslouchat rozkazy. Vůbec. Please, you need to think things through. No, granátomet se hodí. Tak, co je nahoře, ukaž. Ne, já jsem taky nevím, že čas ani proskoumat. Ani náboje žádný? Yeah. Už jsem se myslel, že se na tebe skočím. Bych se nedivil. Nemám na to místo. Náboje do granátu, mě to. Já jo? Nepotřebuješ vyhealovat? Ne, tak jsem se dohealoval. Jo, ale... Čeho mám málo? Málo mám jenom tohodle. Hup. To je další bedne, jo? Tak. Tři zelené. Jako vážně? Zatám další zelenou. Pohoda. Tak prostě tři zelené. Já jsem tam ty výšpeře dal do toho. Byli na G plus R, G plus R. G, G, G. Tak mám dvě trojky prostě. Tři šestky mám, no, na tabletky. Super. Tak máte ještě ty náboje do granátometu. Kde jsi to vzal, ty vole? Mám 20. Málo střílel jsi. Až dost? Dvakrát jsem minul akorát. No. Že bych si chytnul a vrátit zpátky do kapsy na další použití. Když by. Jo, počkej. Ne, kde to bylo? Tady, ne, někde. Ne. Kde? Něco šlo prohlídnout. A, mrtvola. Je to ten o toho háďatka? Tady. Jako mám docela strach. Tady tuhle myslít. Pohoda, Max tě to sežere. Vážně pohoda? Mince. Na posteli. Proč já to střílím brkovnicou? To, že můžeš. Nebo musím. A dostaneš pro jaký náboj, se hodí, jo? Já tam měl body. A! Ah. Tady něco upadlo. Mr. Cheng. Asi ho zabila jeho kuchyně. Která mu utekla a právě se plazí po ulicích. Ten to pšiknutí? Nic tu nikde. Tady to je, ale... To vypadá, že prosvištěl had. Malinký jenom. To je cíl. Proč se nám to nechce ukázat? Já nevím, je plachý, je taky malý. Malý, plachý. A tam nechci jít. Tím Pokémony Shieldy hraje, že? Ale. Šup. Šup, kopej. Ale Ježíš, nezaměřuj.
A? To nesnáším, když to zaměří. Jo, běžte vojáci. Prvně vy a pak my. Já jo. Kams. Odbíhat umí střílet. To on to držel. Zmačkle. Kdyby byl co k čemu, když už tam lezl, si mohl vzít granáty. These are my men. You follow my leader, I'll find someone who will. Do you even hear yourself? Prosím. You heard the man. Let's move. Tak jako je to vedoucí. Je to lídr. Dal rozkaz. Ten splníš. Běž si sám. OK. Kam to vlezl, že tam potkal toho hada? Mám zrovna nožík v ruce. Oho. Tady vylezl had asi. Tam je díra. Že by tam jenom prostrčili hada. Já bych bral jeho zbraň, ne? Tak ne. Kde máš tu bednu? Tady vlevo. Munice do samopalu. Aha, se hodím. Co tady roluješ po schodech? Vytíráš podlahu? Zkouším. Zkoušíš vytírat podlahu? Go. Ale myš, tam ten had nebude. Protože je tu lemiša. Ale já měl v ruce pistoli, proč mám v ruce samopal? Já taky, tak jsem to měl. Už si ta hra dělá prdel, ne? Že nám cpe do ruky něco jiného a nechává to zaměřené. Já bude do snajperky. Co pak jsem viděl, skrysy? Já jsem byl točně zadával. Zrovna. Ale našeho vojáka něco vytáhlo neviditelný stropem. Aha. Tak já si jdeme. Už si jdem, no. Hoši, kolik vás to ještě zůstalo? Jeden? Dva. Jo, nekecej. Ty jenci zalezli někde úplně v prdeli vzadu. Jsi to viděl lézt dolů, jo? Jo. Tak jedem. Je tam něco? Ne. Je tam bot. Tady nebylo. Ale sračka nám stojí v cestě a teď jebnem hada po hlavě, ne? Nevím, ale jsme tam, čtyři. No, tři. Tak tři. Sorry, taky tři. Dva? Já jsem dole. Já jsem nahoře. Aha, hezké. Captain, I can't find Jack. He's gone. Get a hold of yourself, Marco. Where are you? Second floor. Marco. Polo. I think that thing's here. Target is on the second floor. You all need to come here now. Já tě slyším tady dole, ty se vině sikava. Co se slyšíme u sebe aj? Tako, náboje, pro jistotu. Dole, tělo. No taky jsem tady našel. Reede. God damn it. Do prdele.
Ádě, jsi doma? Raid se nám nepovedl. Prý půjdeme raidovat jinýho bosse. No. Je nějaká sikavka, siček, prskavka. A dobrý. Takže... Hele kámo, ale nechci bejt. Typuji, že je u tebe. Jo? Ven. Toto nejo, to je už škoda. Tak jdu po skolech za tebou nahoru asi. Ne, co to tady po mně hážeš dolů? Op. Tady děláš za burděl. Čos? No nazdar, co jsi tam měl pěknýho na Luťando? Tady nic už, a do dalšího potom asi se dostanem. No budem muset, počkej, tady fakt nic není? Ne. Absolutně nic? Nic jsem tam neměl. A ty po cestě? Asi jo, ale už nevím. Už to stihl zapomenout. Ano to, a jdu. Já mám možná dost nábojů. Jako ono tam, třeba bys lootnul Reeda. Mazdáš. Už to dostalo granátem. Já jsem byl kasko, já jsem nemohl. Doplníme. Tak jo. Ej, s nějakou žížalkou se srat nebudu, prostě dostane granát do tlamy a hotovo. Se s tím crcáte. Šup dolů. Kde jsi žížalo? Ale voják. Můžu se na něho podívat? Ne. Můžu. Jo? Jeff. Poor bastard. Ano. Tak. Poor bastard. Tak pojď. Hele, nemůžu přes mrtvolu. A? Mluvit, no. Mluvit, pojď. Však... Mě to neukazuje nic, počkej, co to chce? A, už. Aha, zase jenom jednu stanu. No právě. A teď ten za náma, ne? Vlas. Jestli ty zmrde. A to je jenom z vrchu, ham. A nebo... Ne, já vím asi koho. No, říkám z vrchu. Ty zmetku, ještě že mi to nedal damage, katce na jedno. Páň. Počkej, kde je ten typek? Jo, je tu, tu je. Ukaž ten svůj pák. Zajmím! Si myslíš, že tě nevidím? Žížalo jde, nabijím. Utekl. Myslím, že to prošlo tudy. Ne, kecej, ty vole. To jsem nevítanou žížalu taky viděl. Tak ano, tak jdem. Tady? Pači, jedaj bez nosou. To je nevychom. Kdyby jedna. Kde? Udělá ty. Nice. Hade dostane něco jinýho do ksichtu než výbušnou? Asi ne, co? No až tak tahle... Tak, oši za mnou. On se tam sklouzne. To... Díky. Jo. Tak počkej, tak já jdu takhle. No však taky se to teďka tak nějak... Že upsík, že by to chtělo aspoň jednoho ať míří, ty výbušné. Jole, to se říká reflex. Čekej, čekej, nevrce mi před muniškou. Lezu a teď mě chytne, no jo, že se nahajzla. Já to čekal. Za mnou je. Nejmaš, do vypáku. Kam to uteklo?
Nechám za náma. Já jsem se kam musel hlavně vyhýlo, ale jsem mu dal moc zblízka. Žádný kousek nebude, kámo. Funguje na něho ten flash vůbec? Nevím, zkus to. Nevím, kde je. Krát od nás odchází ten týpek radši pryč. Že prý to tady moc vybuchuje asi. Ty se mu divíš? Jo. That thing's in here. We're gonna end this. Jo. Hajzlík. Peko. Nad nama. Jde. Dostal do tlamy. Potom jaký? No. Chtěl se jim, že mi to nedalo damage, když jsem dal z metru. Hej, ale jak jsem zabijet, dělej! Ale jsou brokovnicovej. Už do... Bry. Pár olova. Trochu. Bry, předávám. Ne, nekomeď! Utekl. Nechám našeho vojáka, bej. Žije ještě vůbec? Jo, žije. Žiješ, vole? Tak já jsem mu upadl. Já měl zrovna samopál místo výbušného. Že budu šetřit a v tu ránu, aha, nahoru, tak tam se mi nechce. Ale tady je ještě plazeníčko. Takže. Tak jo. Tím, že máme jít, počkej, ale... Počkej, ale jdeme zpátky teďka? Ne, že my jsme přišli z těch otevřených dveří, ne? Jo, vlastně jo. Ale ono to chce a jdeme nahoru, takže tady by nic nemělo být, snad. Možná lůžám to. No právě. No. Je ten důvod, proč tam lezu, počkej. To můžeš ještě přidat, aha? Myslinkem. Okej. Okay. Taky jsem to zjistil. Jde, tam je tučka. Goodies. O, kytka, 10 zelená. 10 tisíc. Ale choď do řitě, já nemám kam dát ty kytky. A dvě zelené. Fuu, hodil se. Fuu, ha. S bojem flashbangu. Au. Jo, ty jsi tam zas. Jo. To všechno. Já to nemám s čím smíchat. Dvě zelené máš. Já nemám kam dát. Aha. Právě říkám, to nemám s čím smíchat. Můžu ti dát prášek nebo něco? Nemůžeš. Ty vole. Já to tím plazím, jo? Jo, klidně. A, dovednostní body, nice. No já fakt nemám co vyhodit, já mám tolik healů, že hamba fuj. Vojáku, nebuď tady zaseknutej. Čeká. Jo, každý posun mi žere šťávu. Jo, jo. Už jsem vyflusnutý. Já jsem zvládl, no, to běhnout. Já ne, už mi to chciplo. Dalej. Není šťáva, vydrž. Dělej, kapitáne. Moc chlastu. Tak nemáš tolik chlastat. Výborná fyzička už prdeli. Tak jo, otvírej. Uhu. On se říká většinou uhu, ale okej. Okay. Záchytný bod. Hele, vojáku, ty přežij. Ale co? Nějaká pevnější? Mhm, musíme kábli. Asi. Kábli byl hlavně dole. Hej, kámo. Au. Ale můžeš mi určitě takové ještě projít? Nahoru. Další zelená kytka. Dělej! Já musím se běhat taky s ním, ale tohle budu muset. Abychom nalákali. Moment. Hop. No jo. Marko, power this thing up. Aj to tam. Marko právě chcípne. Aha. Asi jo, já nevím. Jo?
Další chytka. Au! Au! A jaká důležitá s ním běhat dolů tam? Běž k tomu. Jo. A děvko, tady jsem. No spodem ty kundo. Zapínej. Aha, tak ne. Ty vole, to je píčus. Zazle ze vrchem. A on se to zase vyplo. Z toho jebná. Jak se tam dá vylézt? Nevím. Ale se možná nabíde, možná. Odkud třeba. Jo, už je to zelené. Jde za mnou, jo? Jo, jde. Nalez na vrch. Dobrý večer, Berko. Večeře. Slatinka. Pojde, vojáku. Marco, are you okay? Marco! Oh, konečně si můžu jebnout 12 tabletek do žily. A vezmu ještě k tomu dvě kytky zelené. Tak jo, mám zas 3 šestky. Krása. Můžu zatáhnout, když jsi dole? Nevím. Ukáž, co padlo z toho šmejda? Nic. Pane hojo, kámo. Absolutní hovno z něho padlo. Fakt, že ano. No pěkně. Počkej, kam lezeš? Voják ti pomůže. No, to je hezky. Aha. A to je čeho na kytka. Jo, teď jsem udělal 6 ze 3 zelených. Já taky mám. Ze 6. Ale jako na tu červenou místo mám, že? Čau. Auuu. Co si děláš? Čeče. Tam asi nemáme. Teď jsem ti to říkal, že tam asi nemáme. Chtěl jsi to zkusit, co? Jo. Víš o tom, že nemáš chcát na ty dráty pod proudem? Tak to bych mohl chvíli o tobě, ale. Dobrá, já už to vyzkoušel. Já ne. Takže to co jasně bude, jak se taky netěším. Oj. Asi jenom. Vidíš, Berko dělá husu se zelím s karlovarským knedlíkem a ty se netěšíš na hada. A tady máš jednu kachnu. Ta husu. Ty, my jsme si ho tak šetřili celou dobu a... Zachránili jsme ho. Zachránili svého, že? A vám už se mění. Mouchy? Uh-huh. To je změna? Já, já. Marco! Polo! Počkej! To je všechno? No, ale počkej, jaký zábave. Nechce z něho vypadle. Klíč z něho vypadl. Joink. Jo, jaký datapod na něho, na ní. To je exploziv. Joink. Jo, počkej, už vidím něco modrýho. Už jsem si všiml. Tady ještě bedna. Jak to svítí modře, tak... Lutherské oko nemůže nechat. Oh no. Jo, vidá, Jane by teďka aktuálně neměla kuchtit, jak to vypadá s tím pohyblivým emotem.
Vásanej, že? Kej se zase. Ty se mu divíš, zase celý tým v prdeli. Jenom mlad... jenom nováček. Tady ucho, ruky, no, zůstane. Co? Opět. Přináší smůlu, člověče. Vždycky, když jdu s tebou, tak cípne celý tým, kromě nás. No tak kvůli tobě. After what she's done to us. How many of our men are dead because of that bitch? I'm right there with you, Captain. But your personal vendetta isn't gonna get us anywhere. If you hadn't been blinded by vengeance, we could have prevented some of those deaths. Shut up. Bullshit. To je tam sklapni. Do you even care about our mission anymore? Ne. Shut up! I feel sorry for all the men that died believing in you. What happened to the legendary Chris Redfield, huh? What happened to you? It's a good thing Finn's not around to see you this way. Jeb mu jednu pěstí. I'm going after Ada. HQ, this is Alpha Leader. I need a location on Ada Wong. I'm going with you. Someone's got to keep an eye on you, whether you want them to or not. Co se tak? Souhlasím. Aspoň mi už to nebudeš kecat do rozhodnutí. To budu. Nebudeš. Vždycky ti řeknu svůj názor. I don't think so. Ada Wong is heading south for the harbor. HQ to all teams. Target Ada Wong has been spotted heading south for the harbor. What? We want her alive. Hurry up. Hurry up. Jsem nějak nestihl, co chtěli, ale no, budíš. Že odjela někam do jižní Evropy nebo kam. To je suka. You want to follow me around, fine. Just make sure you stay out of my way. As long as you don't cross the line again, that won't be a problem. Ada's just playing with you. Hele, lodičky. I'm not stupid enough to fall for her bullshit. Chytám PTSD flashback. You should have a little more faith in your captain. Kde je zas ta motorovka? Motorovka běž výška. A ve vodě, ano. Vidíš flashbangy zase? Ačkej, jenom. No ne, já jsem spokojený, já na ty flashbangy totiž nemám místo. Op. Pojď sami skočit. Nešlo to. Au! Ty. Revenge. Sniper. Sniper. Jo, by tě ustřelil a ty bys upadl do vody. Já bych se zaplaval. To je zmrt. Kam střílíš, ale... já ležím. Stávej. Není tady někde ta modrá mince? No. Tak ne. Blbý, tady člověk neprojde jinama než nalajnovanou cestou. Ale ty už jsi zpátky. Já tady furt beru... Jo, ono tam, nic není, jenom trocha goodies. Ah. Okej. Okay. Jdem si zaplavat? No. Zatím tam ještě motorovka není. Já, jo, kámo. Jdeš. Jo, neboj. Můžeš. Ale mě tady... Ale stejnak. Mě tady nepustilo hned. Aj. Aj, aj. Yeah. Žáby. Dám si to snipeku. Ale ten sniper ještě žije. Už ne. Jem. No. Jeje. Mierda, kde jsi? Počkej, to je na tebe škoda. To si děláš prdel. On zhoří ze předu, ze zadu. Je ten sniper. Nade mnou. To ti jebe. Ještě někde dole. Jo. A ten nahoře... chcípl. Aha. Ty jsi to oživil. Oh, shit. Au! Moment!
Počkej, budeš. Dobrý. Tak. Tím chcípla moje munice. Are you fucking kidding me? Dobrý. Čím to uznal? Bakovnicou. A to nebyly záda ani jedno? Byly. Tak ta průjela z nos, tak ta to dělá právě. Jakože mu to střelíš předkem a ze zadu. Jo. Tak máš pyrozum na dvojce, ne? Nebo na trojce? Na dvojce. Stačí. Jump. Spíš saranče. Ah. Já no, nastačí fakt, aby to... Je tady někdo jménem Polo? Ach jo, teď jsem vystřílel raket ten granátomet. Jo, počkej, to je ta vrtule. Dobrý. A Petrek si vítej zpátky. Akorát na nejvýbrtanější části. No to si děláš piču s tím ovládáním, fakt. No. Tak, páni. Pulzi Olordovi nevím nic od čerejška, měl přijít na Balduri a nedošel. Hej, ale... We need to reach that building. Ale. Vedle šmejde. No, ale mě tepil. Jo? Já chci nahoru, ty píčo, ne dolů. Boha. A bej. Alpha to HQ. We got a visual on Ada Wong. We're in pursuit. This is HQ. To je kamera. Ada Wong has been spotted moving down the canal. Charlie and Delta Team's form a perimeter around Kuchek. All right, we can drop that chopper from here. Skap. Tak. A, někdo ho sundal? Já. Okej. Díra. Let's go. Vleže, ale jo. Kytka červená. Červená s červenou, co udělá? Počkej, ono to nabízí jenom, nechci to vyhodit. Červená s červenou nejde zkombinovat, no tak to můžu fakt vyhodit do prdele. No jo, protože tady je zelená, no, tak jako... Tak já už mám luce půlo. Takže červená, kytko, choď do hajzlu. Nemůžu vzít náboje. Vyřešeno. Ale já si měl mednu. Já měl dvě. Bohužel. A tak jsem ji vyhodil a vzal jsem si výbušnou munici a... Tak možná se hodí. Takže už mám 4 po 6 tabletkách, super. No, zelená je tráva, fotbal to je hra, no. Jak moc výbušných nábojů tady dávaj. Zelená je kráva, telátko i bejk, slinta je kulaj, nedávej si steak. Nemám místo, kašlu na to. Malý inventář. Malý inventář. Málo munice. A zelená kytka zahořela. Budova. Aj s budovou, no.
Takže ty jsi to sestřeloval něčím? Nakatím. Když měl v granátometu ještě munici? Aha, já jsem právě tam při skoku odpálil ty pidinožky, víš, granátometem. A aby se nám to tam... Myslím, že jsem trefil kombo. Jenom cinkle spadly, no. Ale nějak moc dal, tak tam to dávalo moc do toho. A to taky mě to napadlo. Se s něma srát, akorát skočil dřív, než jsem odpálil hento nahoře vedle tebe červené, víš co? No. Ajej, já sebe dál, takže víš. Ajej. No jak nás zásobujou, to se mě nezdál zase. Ale těma výbušníma. Technicky by tam mohl být ND, ne? Však to už je taky tak čtvrtá, pátá kapitola. Třetí? Jo, tak to ještě dvě. Asi. Tuhle mám vyřešit pak další dvě. Think this is where they've been developing the C-virus? C-virus? Tady? Ty začaj nemluví. Jo, tak si myslí něco o prdeli. Co chceš? Mu je to jedno jako C-virus, on chce Aidu. A, jasný. Svázat, roztáhnout. Vyklepnout. A jo, tak... To jí pomohla fakt Aida. Když vím, tady ten špagát. Z ty lodě od vrtule. A on neměl svých hulákat. Kdyby nehulákat, tak by jim ho tefil. Čert ví. Je to něco? Není. Nebo tady nic nevidím, že občas je to tmavý. Jako... Předchozí kampani mi chyběly medkity. Tady jich mám dvě prdele a nevyužívám to. Jo. To je vtipný. Vytah. Nejsme tady sami. Ale houby. Ne. S Bohem. Kam až to pojede? Ukáž? Klouzat. Procetkem. A vím, jak se sklouzává. Ejo, když si to běhneš jak pravý. Tak. A, někde to rozkopl. Leon tady je. Leon? Dammit. Aha, aspoň víš, jak to rozbít. No. Já jsem myslel, že to byla ta Leona Jessica. Aha, tak to ty jsme ještě nehráli, takže. Já vlastně s tím předchozím párem. To byl ten vrtulník, co jsme sestřelili. Jo, tak tam ta vrtule zabila toho s tou motorovkou. Jasné. Takže cajk. Takže tím pádem aspoň víme, kdo ho sundal. Ten vrtulníček. A... Jako myslel jsem si, že to byla ta Aida. Že ji zachránila. Ale teď to bylo vidět, no. Díky tomu, na čemu tekla. A tak Aida hlavně chtěla zachránit toho. To Jakea zachraňovala. Totiž. Tak to by ju tam nechala, jdu to rozseká s tím, ne? S motorovkářem. Tak ona věděla Aida, že bez té by nešel už. No je taky fakt. Proto už ho našel i s ňou. To je taky fakt, no. What the hell is all this? Okay. A je. Keep your eyes peeled. Who knows what this bitch has in store.
OK, do brokovnice. Náboje. Plno, v brokovnici. Já nemůžu switchovat zbraně, dobře? Taky ne, ještě. A i nejde mířit, OK. Já to prohledám. Voilà. Broka plná. Ve pasti, no. Prototyp? Vypustí tady ty nádrže, ne? O, co to je? Nevím. Nelíbí se mi to. Au. Mě už taky ne. Do kovnicu. A přebyl. Tak. Však to nejde zničit. Daj, musel narazit do zdi. Jo, takhle. Počkej, na druhé straně někdo je. A. Ale jde to zničit, na jednu návodí. Fajn. No oni nám to cpou sem. Jak tam zabijeme ty dva. No tak aspoň vím, že když pojedeme za Leona, tak budem posílat nám tady. Bacha. Tak nabíjel jsem zrovna. O je, asi znovu. Hlídat. To va? Aha. Nula. Oj, utíkej. No, jo. To vydrží hodně. Utíká, dělej. A. Vyplašťávu. Ha? Ukáž? Nemůžem si to vzít? Ne. Tak já. To by bylo co prdel. Aha, prázdné. Nebo to Leon? Cheat. Jasný, takže za Leona to vylutíme. Proto tady tyka máme kulové. No já, no. Jo. Tam je ten Leon. Aha. Přitom Leon je do ní zamilovaný. Podle filmu. Podle filmu. Ale on by prcal každou podle filmu. Jako ta kamera mě docela vadí. Ne to povídej. Aha, ona nejde otočit, to je super. Ale žádný goodies tady nevidí. Ne. To je asi jenom zdrácí scéna. There she is. Cut her off. Já neboj. Hitnou ju? Já nevím. Netuším. Hm?
Chris? Leon? What are you doing here? Put your gun down, Chris. She's a key witness. We need her. A witness? She's the one who did all this! No, it wasn't her. It was Simmons, the National Security Advisor. I lost all my men because of her! And I lost over 70,000 people, including the President, because of Simmons. No jo, má větší pindík. Vyhrál. She's working for Neo Umbrella. You know what that means? Yeah, I do. And you're still going to protect this woman? I am. Není na to poměřovací velikost pér a počtem mrtvol. Tak jak to? Captain! Flashbang! Blik. Oh. To už dělal Gimli a Legolas, pravda. Tak vysinekte Simonce, my fiknem, Ejdu. To je teda horší. Je to horší? Mm. To jo, ujela. Hey Pierce, what you said about me hiding from my past, you were right. Captain? Catch up to her? Won't stop until I do. No já asi dít, ne. Jo, konečně si to užiju. Ne, že mě vyklapíš, tady nejsou pásy u toho kulometu. Možná další kapitola, ale? Nebo ne? Ne. Oh, shit. Yes, Nivens. No, pojď ho to má. Tak to nedoženem. Počkej, to jsou naši, nebo ne? A toto? Byl asi nějaký civil drbli. A tohle auto se hodně blbě ovládá. Mi povídej. Šlapni na to, ujede. Však, mám to naplno. A, ty jo. Dobrý, ještě nezastavovat o zdi a bude to fajn. Aj. Pakuj, civile. Toto mi chybilo v Need for Speed. Toto je potvoja. Dobrý. Já nemám co střílet, na co to mám ten kulomet. Já se neptej. A. Now we've got you. Aha. Delay. Give up, Vader. We got you. To je co? Jo, to jsou její hoši. Na to mám kulomet, aha. Já, že to byli naši, tak ne. Já ani nevím, jestli se ten kulomet může zadržet nebo ne. Z přehřátí. Ty jsi nejlepší říct, co BSA má.
Oh, shit. A děvky, pánové. OK. Na civilisty seru. By musel dohnat auto, to je pomalý. Člověče, tam má super sporta to. Moc šancí dohnat není. A. Ani s lipem, ne? A je. Číze, jedna. Dobře, jo. Dobře, ty. A všuť. To vlaku jsem si málo nevšiml ani. A, kascéna. To máma fakt, to je nefes, to odvyknu ten. Vystopujte. Oj. Ale jako jo, to se dalo čekat, že s Humvím to prostě nedoženeš. Se mu nějak nechce do kopečka, co? Vůbec. Ale. Aha. Šutí. Udo. Who's the bitch now? Ty auta jak se třepou, když do toho střílím. To je ten poslední, co tam zůstal. Gazík. Prdeli, to se třepalo, jak když střílíš do gumového míčku. Víš o tom, že to auto má i dvojku? Já bych já to tam zasadil. Ano, pizděc. Ne. To prdele. Kapkou? Ojej. Au. Já ti říká, drž se. Tak to zrcadlo, ta zrcadlo, to okno tam možná nechám. A nebo ne. Super. Brzda neexistuje, jenom plyn a nitro. Počím, já i ta motorka nitro nebo neměla? Já ani nevím. Asi ne. Ne, tam byla jenom brzda s plynem. Ty vole. To je kličkuj raketa.
HQ to Alpha. We've spotted an aircraft carrier of unknown origin in the harbor. What we picked up indicates it might belong to Neo Umbrella. A tady bylo, že sem jet nemám. Jsi to měl nějaký důvod? Dáme! No, čítá se nitro. Nesmí se tam dostat, no. Teď chceš šlapnout na to? Ajej. Brzdu jsem si. No já nechci čekat. Au, co jsi tak já. Nějak si upad. Nech nemůžeš řídit nebo co? A je tam taky. Ale pěkně silný to má. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa. Tak a přijdeš nikoli.